tomto videu se společně podíváme na to, jak optimálně složit Rubikovou kostku. Tak, tento slavný maďarský hlavolam určitě všichni znáte. Je to klasická kostka 3x3x3, která má na povrchu 54 barevných plíčků a úkolem je vlastně z nějaké zamíchané kostky jí složit do takto krásné složené podoby. Lidé za tu dobu, co tento hlavolam existuje, již vymysleli spoustu způsobů, jaký lze složit z jakékoliv iniciální konfigurace. Co mají ovšem tyto způsoby společného je to, že typicky jsou relativně jednoduché, ale to má za následek to, že rozhodně nevedou na co nejmenší počet pohybů, jak tu kostku složit. A v tomto cvičení se právě spolu podíváme na to, jak sestavit ILP model, který bude schopen danou rozmíchanou kostku složit s co nejmenším počtem pohybů. Tak se na to pojďme společně podívat. Tady jsme připravili materiály do našeho Jupyter notebooku a můžeme se podívat tady na naší kostku. Kostka takhle tady máme ve svém krásném složeném stavu. A co si vlastně je důležité uvědomit, je nejdřív nějaká geometrie té kostky. Vy v každém kroku můžete vykonat celkem různé pohyby. Jo? První můžete udělat pohyb 1, 2, 3, 4, 5, 6, potom mám pohyby 7, 8, 9, 10 a tak dále a nakonec dospějeme k tomu, že můžeme na této kostce vlastně realizovat 18 různých pohybů. V nějaké speedcuberské notaci každý tento pohyb má dané jméno. Například známe pohyb, kterému se říká B, a když tento pohyb B provedu, tak vidíte, že se mi ta kostka změní. Jo? Nebo můžu aplikovat pohyb, kterému říkáme L apostrof a ten vede na takovéto řešení. Jo, takže nějakou aplikací vlastně pouze těchto 18 pohybama vlastně tu kostku vždycky můžeme buď to zamíchat do nějaké libovolné konfigurace, ale také ji samozřejmě složit. Takže to je ta naše kostka. Takže mějme složenou kostku a zde máme algoritmus, který teda pomocí těchto pohybů, které tu máme, ji nějak může náhodně zamíchat, jako například takhle. Jo, takže tady je nějaká ta sekvence pohybů a když jsme vzali tu fyzickou kostku a provedli tyto pohyby, tak ji takhle můžeme zamíchat. Tak, teď je důležité nějak si reprezentovat vlastně tu kostku. Jak jsem říkal, tak vlastně na té kostce máme 54 barevných plíčků. Takže si můžeme vlastně unikátně přiřadit nějaké indexy konkrétním plíčkům. Takže můžeme si například říkat, toto je plíček 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a tak dále a tak dále. Tak to je to, co se děje v této buňce. Nějakým způsobem si pojmenuju ty jednotlivé plíčky nějakým unikátním způsobem a to nám taky bude definovat vlastně ten iniciální pattern. Tak, a teď přijde ta nejzajímavější věc a to je, jak navrhnout ten ILP model, který tu danou kostku složí. Tak, budeme používat dva typy proměnných. A první typ proměnný, říkejme té proměnné YKT, to bude binární proměna, která bude říkat, jestli vlastně v nějakém čase t aplikujeme daný pohyb k. Jak já jsem říkal, tak známe celkem 18 různých pohybů, které můžeme na té kostce provést. Takže každý můžeme nějak unikátně pojmenovat, toto bude pohyb 0, 1, 2, 3, 4 a takhle, což jsou ty moje indexy toho káčka. A řešení celé kostky vlastně je rozloženo do sekvence této pohybů, kde v každém čase vykonám právě jeden pohyb. Takže to je moje první proměna.
Pak druhá proměna, to bude proměna typu, budeme jí říkat XIT a bude to celé číslo na intervalu 1 a 6 a tam mě bude značit, jaká je vlastně barva toho čtverečku na indexu I právě v tom čase T. Jo, takže těchto indexů I to bude nějaká množina, která bude mít čísla 1 až 54 a ta nám bude reprezentovat vlastně, jaká je barva toho čtverečku v tom daném čase na té kostce. No a teď vlastně půjde o to, že ty podmínky, co budou zajišťovat, je to, že pokud v čase T provedu daný pohyb K, tak ten daný pohyb mě nějak ovlivní, jak se změní barvy čtverečků na té kostce s jistými indexy, které jsou ovlivněny tím pohybem. Jo? Vy si totiž můžete představit, že když takhle mám tu kostku, tak tato kostička, jak ji tady vidím, tady když provedu pohyb K rovno 1 a dejme tomu, že to bude pohyb na této stěně tímto směrem, jo, tak fyzicky samozřejmě tato kostička je jiná, než byla tady ta, to je jako pravda, ale my se na to můžeme koukat zároveň tak, že ten index tohohle plíčku, který ukazuje sem, že se mu změnila barva. Jo, takže teďkon je ta barva bílá, což třeba může být hodnota 1 a po aplikaci tohohle pohybu najednou ten plíšek s tím stejným indexem prohodil barvu. Jo, takže my si můžeme to představit tak, že aplikací těch pohybů já vlastně prohazuju ty barevné štítky na té kostce. Tak. A pak tam budu mít samozřejmě podmínky, které mi zajistí, když v daném čase provedu daný pohyb, tak aby se mi prohodily barvičky všech těch kostiček, které jsou ovlivněny tím pohybem a zároveň, aby kostičky, které nejsou tím pohybem ovlivněny, aby zůstaly stejné. Tak. A to, jaký pohyb ovlivňuje jaké kostičky, to vychází z geometrie té kostky a je to tady uloženo v té struktuře G. Takže například tohoto mi říká, že pohyb, kterému říkám pohyb 1, nechtě to třeba tímhletím směrem, tak ten zapříčiní to, že vlastně kostička s indexem 1, což dejme tomu je třeba tady ta, se mi přesune na kostičku, která měla index 18 a to při aplikaci tohohle pohybu bude tato na hraně. Jo. Takže ten seznam to vlastně vychází z geometrie té kostky a taky z toho, jak jsme si pojmenovali ty jednotlivé pohyby, jak je značíme a hlavně taky, jak jsme si poznačili ty štítky jednotlivé. To jsou ty čísla 1 až 54. Takže toto jsou vlastně parametry pro můj model, které nějak popisují fyzikální zákonitosti té kostky. Tak, co tady máme dál? Založíme si náš model a zde si nadefinujeme proměnné y, který teda máme 18 pohybů máme a těchto proměnných vlastně budeme mít tolik, kolik dovolíme nejvíc vlastně pohybů na složení té kostky. To v tomto případě je parametr tohohle modelu. Dá se teoreticky ukázat, že jakoukoliv Rubikovou kostku, jakkoliv zamíchanou, tak vám stačí pouze 26 pohybů, abyste ji složili. Takže můžeme nastavit nějaký upper bound. Pak tu máme ty moje proměnné x, jak jsem říkal, to jsou celá čísla na intervalu 1 až 6 a budu používat pomocnou proměnnou, které budeme říkat moves used a to bude vlastně nějakou proměnnou, kterou se budu snažit minimalizovat a bude značit vlastně počet použitých pohybů. Jo, takže to je znázorněno touto podmínkou. No, potom přidám podmínky pro každý časový okamžik a to budou podmínky typu pokud v daném čase provádím daný pohyb, tak potom kostičky, které jsou zasaženy tímto pohybem, tak si musí prohodit barvu.
To je znázorněno touto podmínkou. Jenom tady takový malá poznámka na okraj. To, co jsem tady napsal, to není, prosím vás, ILP podmínka. Jo, tohle je ten výraz. Tady jsem napsal něco, když se něco rovná 1, tak pak vynucuju nějakou rovnost. Toto není podmínka, ale dá se přeložit jako lineární podmínka pomocí triků Big M. Ale pro jednoduchost tady znázorněný jsem to nechal v tom případě, jak to tady je. Takže to máme podmínky, které říkáme, když provedu pohyb, který mi ovlivňuje kostičky I a J, tak si musí vyměnit barvu. To znamená, že v čase T+1 najednou ta kostička J musí mít to stejnou barvu, jako měla předtím kostička I v čase T, pokud se mi v pohybu K mapuje I na J. Tak, pak tady mám další sadu podmínek, která mě říká, že naopak kostičky, které nejsou zasaženy daným pohybem, kterým provádím, tak musí zůstat stejné. No, pak co my ve finále chceme, aby kostka byla složená, a k tomu slouží tato sada podmínek. Tam mi říká, že ve finálním stavu chci, aby vlastně všechny plíšky na každé té stěně měly stejnou barvu. Tak. A ještě jedno poslední pravidlo hry, které nám říká, že v každém čase můžu provést maximálně jeden z těch 18 pohybů. No a zbývá nám na začátku pouze nastavit, jaká je iniciální konfigurace té kostky. Proto nastavíme barvu každého plíčku podle toho, jak jsme si to tady zamíchali. Tak. A to jsou v podstatě všechny podmínky nutné k tomu, aby nám model správně fungoval, ale já jsem se tu rozhodnul přidat ještě takzvané redundantní podmínky. Redundantní podmínka znamená, že to je podmínka, která se dá bez újmy na správnost toho modelu odstranit, ale někdy takové podmínky tam přidáváme proto, aby jsme urychlili řešení toho modelu. A v tomto případě zde mám podmínky, kterým říkáme symmetry breaking podmínky. Protože, jak jsme tady tu úlohu modelovali, tak ona vykazuje docela dost symetrií. Protože my říkáme jinak tomuhle pohybu a jinak tomu pohybu v protisměru. No a teď jde o to, že ten solver se může rozhodnout může udělat jeden pohyb, druhý pohyb a dostane se do tohohle stavu, a nebo může udělat naopak pohyb sem a bude ta kostka vypadat úplně stejně. Takže tohoto je nějaká symetrie v tom mým prostoru těch proměnných, a tyto symetrie jsou v optimalizačních modelech nežádoucí. Proto se přidává něco, čemu říkáme podmínky, které eliminují tato symetrická řešení, a v tomhletom případě jsem ty podmínky formuloval tak, že solveru zakazuju používat 2 kroky po sobě pohyb typu tenhle a tenhle, aby se dostal do tohohle stavu, ale aby jsem se nepřipravil o žádné řešení, tak já mu dovolím použít se do tohohle stavu dostat tímto a tímto pohybem. Jo, výsledek je stejný, ale jenom mu omezím prostor, aby neměl 2 různé možnosti, jak dosáhnout stejného výsledku. Tomu pomůže ten model řešit rychlejc a prokazovat i rychlejc optimalitu. Tak a posledním fíglem, který tady používám, je parametr MIP Focus nastavený na 1. A to je takový parametr, který můžete říkat tomu Gurobi solveru, co si od něj přejete. Jestli má dávat víc důrazu na to hledat rychle přípustná řešení, anebo jestli se má třeba soustředit na to, aby co nejdříve dokázal optimalitu toho řešení. A já jsem po nějakém studiu tohohle modelu, nějakou praktickou zkušeností zjistil, že ten solver mívá zejména problémy s tím najít nějaké přípustné řešení rychle, a v tom případě je vhodné ten parametr nastavit tady na 1, což je jakýsi focus on feasibility. Takže to je asi všecko k tomu modelu a můžeme si jej teda spustit. Tak já si tady vezmu naši nějakou kostku, tady ji zamíchám pár pohyby, toto bude naše kostka, a tady si načtu ten iniciální pattern a můžeme se dát do řešení našeho ILP modelu. Tak, solver řeší
a velmi rychle nalezl, že tu kostku dokáže složit pouze třema pohybama a zároveň dokázal, že k tomu ani víc než, že to nejde udělat za méně než 3 pohyby. Tudíž 3 pohyby jsou optimální na složení takto zamíchané kostky. Tak, my si tady to řešení extrahujeme a solver nám vlastně našel, že stačí aplikovat tady pohyby S', L a E. Jo, tak se na to podíváme. Takže toto byla naše originální kostka a my si teď zkusíme na tuto kostku aplikovat toto řešení. Uděláme následujícím příkazem a ano, vidíme, že takto zamíchanou kostku, když jsme na ní aplikovali sekvenci těchto pohybů, tak je opravdu složená. Tak, pro porovnání se můžeme podívat na to, jak by to skládali lidi, a s jedním takovým postupů, který se používá na skládání Rubikové kostky, takzvaná Corners First metoda. Jo, to je jedna z takových těch pro lidi rychlejších metod, jak složit tu Rubikovou kostku. My ji tady máme naprogramovanou tady v tom balíčku PiCuber, tak já ji můžu použít a zkusím vlastně použít tenhle v úzovkách lidský postup na složení stejně zamíchané kostky, jako jsme teď řešili ILPčkem. To tady můžu spustit, ono to bude chvilku počítat a najde to, že postupem, který je znázorněný tady, sekvencí tohoto pohybu, on jí složí taky. Jo? Jak vidíte, ale délka, vlastně počet tahů v tomto postupu je 75, jo? Což je teda dramaticky větší číslo než pouze tyto 3, což je optimální pohyb. Takže tady jsme se podívali, jak vlastně pomocí ILP vyřešit takový složitý hlavolam, jako je Rubikova kostka. Zároveň bych chtěl ještě podotknout, že toto není nejlepší algoritmus na optimální skládání Rubikovy kostky. To rozhodně ne. Existují i výkonnější postupy než ILP a pokud se chcete o nich něco dozvědět, tak doporučuji navštívit tuhletu stránku cube20.org. Ale zároveň jsem zde chtěl ilustrovat tu širokou škálu aplikací, která se dá řešit pomocí ILP. Takže toto je vše pro toto video a já vám děkuji za pozornost.